Tohle je nákladní výtah, do kterého člověk nemůže. Vaše virtuální já se ale svést může. Já běžím po schodech, uvidíme se nahoře. Jsme v hale Čiřičů. Sem natéká voda z přerušovacích nádrží regulovaným nátokem, který zajistí jejich správnou funkci. Před Čiřiči do vody přidáme síran železitý, s jehož pomocí dochází ke zhlukování znečišťujících částic, takzvané koagulace. Čiření odstraňuje agregované částice průchodem přes vločkový mrak, který se vznáší tady v té kruhové nádrži. Ještě jsou tady odtokové žlaby s ozubenou hranou, přes kterou se přelévá upravovaná voda. Je už docela čistá, co říkáte? Už je funkce čiřiče pochopitelná? Máme tady 4 čiřiče, které před pár lety prošly kompletní rekonstrukcí, což je další důkaz modernizace. A budeme klesat spolu s vodou. To je co? Tato úžasná hala plná nádrží jakoby patřila do jiné budovy. Vnější styl budov je, jak už jsme říkali, novoklasicistní a zde stojíme pod moderní, funkcionalistickou, železobetonovou konstrukcí, nádherně opravenou před 20 lety. Parabolické oblouky mají rozpětí 29 metrů a výšku 16 metrů. V době svého vzniku to byla největší železobetonová stavba v Československu. Ale nás zajímá voda. Ze čtyř čiřičů, nesmějte se mi a zkuste si to říct sami. 4 čiřiče. I vyslovit to je složité jako samotná úprava vody, co? Tedy zhora putuje voda sem na pískové filtry, ale předtím je do potrubí dávkována vápená voda a chlor. Tím se upravují chemické parametry zlepšující sražení posledních rozpuštěných látek, které chceme filtrací odstranit. První stupeň je separace na pískových rychlofiltrech a následně na filtrech s náplní granulovaného aktivního uhlí.